Takže ahoj, já jsem Míťa a vítám vás u svého prvního videa. Tohleto první video budou spíš takový jakoby technické věci, co se týká ohledně mýho natáčení. Videa budou pokusím se každé pondělí a pátek nebo středa, to se ještě uvidí podle toho, jak to budu stíhat se školou. Určitě se v mých videích objeví můj brácha Pavel a Ondra. Ahoj. Jeho odkaz na jeho channelu vám dám do popisku videa. Určitě se můžete těšit na mém kanále na nějaký vlogy, challenge, takovýhle skeče určitě nějaký budou. Jinak, co mě donutilo natáčet na YouTube, je to, že spousta mých přátel okolo mě natáčí na YouTube, takže jsem se rozhodla, že v tom budu s nima. Určitě vám dám do popisku videa ještě můj Facebook, Snapchat a Instagram. A to by bylo asi pro dnešní video všechno, tak se mějte hezky a u dalšího videa ahoj! I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty.